promile. Promile, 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 promile. Ještě v pátek jsem měl 39,2, ale bohužel nikoli promile, ale Celsia. Ještě v pátek jsem měl 39,2, ale bohužel nikoli promile, ale Celsia. Ještě v pátek jsem měl 39,2, ale bohužel nikoli promile, ale Celsia. Ještě v pátek jsem měl 39,2, ale bohužel nikoli promile, ale Celsia. You're an agent of Taliban Al-Qaeda? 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 Agent Al-Qaeda? Agent Al-Qaeda? Agent Al-Qaeda? Agent, Agent Al-Qaeda? Al-Qaeda? Abych i vašim dětem doporučil obdobný postup, to jest počkat do 27 let a poté kouřit zcela bezrizikově. Yeah.
7 let a poté kouřit zcela bezrizikově.